já jsem Lucie Báčová a toto je můj projekt. Bude o trávicí soustavě. Teď vám ho popíšu. Tohle je jazyk, zuby, slivné žlázy, hltan, vícen, bránice, žaludek, slinivka, játra, žlučník, tlusté střevo, tenké střevo a slepé střevo. Toto je trávicí soustava. Začíná. To je vitamin C, je to ústní dutina. Kostky nám ukazují zuby, karta je jazyk a tabletky do myčky jsou slinné žlázy. Váleček je hltan a škrepka na brambory je jícen. Hodinky jsou bránice, pendeky jsou játra a čokoládka je žlučník. Popcorn je žaludek a pytlík tak je slinivka břišní. Velké košíčky nám ukazují tlusté střevo a dvoje sušenky je tenké střevo. A malý košíček na konci je konečný. A to je z mé trávicí soustavy vše. Den, paní učitelko, takže já mám tady ten projekt na trávicí soustavu. Takže takhle vypadá celý můj projekt vlastně. Mám ho všude označené jenom pořád. Takže tady tak mám ústní dutinu, tu jsem udělala z houbečky. Tady mám hltan, tu jsem udělala ze špuntu. Tady mám jícen, to jsem udělala z tady fixy a kapesníčku. Tady mám potom játra, ty jsem udělala z nevím čeho. Tady mám žaludek, ten jsem udělala z krému. Tady mám potom slinivku břišní, tu jsem udělala z bublifuku. A tady potom mám tlusté střevo, což je tady toto. Tak to jsem udělala z punčoch a tady ještě je slepé střevo, takže to takhle. Potom tady mám tenké střevo, což jsem udělala z kabelu a tady zakončujeme konečníkem, což jsem udělala z bonbonu. Tak naschánou, paní učitelko. Dobře, pančelko, takže jenom bych vám tady chtěla ukázat můj krok do přírodovedy. Takže tady je slepé střevo, tady je konečník, tady je tenké střevo, jsem udělala ze starých sluchátek, tady je tlusté střevo, tady jsou játra, tady je slinivka břišní. Dobrý den, já mám trávicí soustavu člověka, tady ty žlucí jsou slinné žlázy, tady jsou zuby, tady je hltan,